Takže čau, já vám řekl, já to mám mou mého Jožvěda, dneska si zahrajeme opět Gilgester a dneska si zahrajeme Jižní Ameriku. Ty vole, Jižní Amerika, tak. Ježíš ne, South America. ...250k lokací. Kámo, ten od Mapera je tam jenom 1000 lokací. Aha, tak. Nebo že já jsem zadal South America totiž, a? No. No, to je super. Ale... Jdíte si, on tam totiž do toho nemyslí i Kostariku a Mexiko. Ne. Hej, to je debilní, já si prostě zahraju. Od Mapera prostě. Mapre nejlepší. To tak. Určitě jsme v Brazílii, že jo? Takže... Slunce je na východě. Dejme to někam takhle sem. Tak to je v Argentíně. Já to Cordoba. Tak, tohle vypadá na Brazílii moc, jakoby moc horovitě. Tady ta věc se mi zdá, že je v Bolívii, takže bych dal možná Bolívii. Je to Bolívie, nice. Tak už jsme třetí stát uhodli. To se mi zdá, že buď to zase Bolívie, anebo že je to Chile. Já bych dal zase Bolívie. Je to zase Bolívie. To bych dal hnedka na první pokus všech pět států. Se zdá, že tohle je Kolumbie, ale může to být i Ekvádor a Brazílie. Jako takhle z prvního dojmu to na mě vypadá kolumbijský, tak já bych to dal do Kolumbie. No bylo to úplně na druhé straně Brazílie, do píče, ale čtyři státy na první pokus je úplně v pohodě. Tak, tohle je zase Brazílie. Jdeme to někam tady. OK, to je hodně dobrý. No tak teď to je jasná Chile. Tak. Tady to by mohlo být v Uruguayi, co říkáš? Aha, je to v Brazílii. Modrý auto je v Argentině, ne? Tak, se tady máme asi pravděpodobně Brazílii. Uruguay, jo. Tak tady to je teda hodně zvláštní Uruguay. Teď mám pocit, že jsem uhodl tři státy. No tak tohle bude pravděpodobně asi v Peru. Ne, v Kolumbii. Je totiž není peruánský auto, no. A byl to kolumbijský spezit, takže...
No, toto není vůbec dobré. Jako ve městech to takové. Kde mají tady čtyřky? V Argentině mají černý bílý písmo, a pak vím, že někde mají bílou SPZ-ku a černý písmo, ale nevím, kde právě je. Pokud to je vůbec v Jižní Americe, to je samozřejmě otázka. Hele, já bych dal asi Ekvádor, já bych prostě nějak nestral. To prostě v Brazílii, Florianopolis. Tohle bude asi z Peru, jo? Černý auto, takže Peru. 35 kiláků! Tak tohle je Bolívie. Nebo v Chile. Nebo v Peru. Nevím teda, kde mají v Peru bílý auto, jo? Nebo tady co třeba vypadalo jak Madagaskar, no vlastně Austrálie, Botswana, South Africa, tady to je, tady. Co to je za lokace, to bude asi prostě normálně Brazílie. Chile! Tak to je určitě Brazílie, je tady. V Ekvádoru! Kde mají takovýhle takovouhle poušť v Ekvádoru, ty vole. Ukáž mi zadek značek, tak teď jste v Brazílii. Tohle bude asi nebo buď Argentina nebo Brazílie, ale jelikož je tady tady co, tak asi Brazílie bych spíš řekl. Tohle bude někde tady takhle, no. Dejme, podle auta bych dal spíš Bolívii. Já to musím dávat víc doprostřed Bolívie, protože já to dávám do těch pustin, to tohle je snad v Peru, ne? Asi jo. Je to Peru? Kusko to bylo? Bude asi prostě Brazílie. Tam asi není co řešit. Tohle už bude maličko problém, jo. Jo, a tady je to portugalština a kříž na černém tom, takže to prostě v Brazílii. Tak 33 států se mi zdá. Tady to auto se mi zdá, že je Chile, ale to moc nevypadá jako Chile, tak dejme Argentínu. Tak poslední pátá, ta mě teda docela zasličila. Počkej značku. Tohle je. Počkej, je to černý. No, je to takový černý, protože tohle by mělo být v Peru nebo v Chile, no, ale protože ta značka mi vypadá spíš peruánsky a ty bowler spíš chilsky, ale oni sice mají teď tu bílou černou tyč, ale oni mají kulatou, takže bych dal spíš Chile, ale je to Peru, to ti doprdele, to vypadá stejně prostě, vole. To prostě nejde poznat, vole. Tak,
Peru, výborně. Aha, jo, tak mají to šperhraní v tom Peru, no. Ta lesní část z Peru, to je jo, to je jo, hodně vzácný. Tak, to je kolumbijský kříž ze zádu značky, takže je to v Kolumbii. Ano. No jo, pustiny, vole, to bude v Chile. To je jasná Chile tohle. Argentina, doufajme. Dobrý. To není úplně ta část Argentiny. To je taky Argentina? Ne, to je Peru. Prostě černý auto je v Peru, v Uruguayi a v Argentíně. V Uruguayi, v Peru a v Argentíně. To bude asi... No, pár je taky v Brazílii. Jako, to se asi málo v Ekvádoru, hele. Jako, v Uruguayi jsem byl jedno, ale to je taky maličká, že Uruguay. Teď jsem zadek značky nic neřekne. Lami! Kámo, lami, to je prostě jak u nás kráva, no. Do nás jsou... krávy, do nich jsou tamy, no, oni to mají asi. Ale co to asi, to bude asi v Argentině, ale spíš ne. Jo, je, ale u Bolívie už ne. Bílý auto. To je pan jako USA, jako story, ale to je. To teď už ne. Páre, to bude asi... Brazil. Chile! V Chile mají páre, jo? Vidíme značku, jdeme se podívat. No. Nemůže to být kříž, protože... asi to nemělo by to být Brazílie, když tady není kříž, jakoby. Ale tak ta Brazílie je tak velká, že tam mají těch druhů spousta, že by to klidně i mohla být. Jednou Brazílie, dvakrát, třikrát a teď se tam mluví. No tak tohle musí být v Peru. Nebo v Bolívii, prostě Peru a Bolívie, když, ale dal bych si spíš možná takhle, když to vidím na tu Bolívii. Kámo, tady prostě nechci bydlet, to je prostě poušť, to je prostě bydlet na pouštičům. Si to tady můžeme prohlídnout. Kámo, to musí být všude strašně prachu, reálně. Ale tady to fakt reálně vypadá jak na stavbě. To fakt prostě vypadá jak jedna obrovská stavba, že jo. Jak prostě to teď ty jako, jak jsou nějaké prostě na písku ty stavby. No. Co to je? Tohle by mohlo být
V Ekvádoru, ale to asi ne. To je Peru. Tohle bylo Peru, jo. No, tak to bude asi v Brazílii. Teď je to ten Ekvádor skurvenej, ty vole. Tohle bude v Kolumbii. Tak tohle je teda v Peru, dobrý. Tak, tohle bude taky asi Kolumbie. To je Argentina. Tohle, to je... Kámo, to je prostě bak, to je prostě těbák. No, tak jsem se výjimečně se trefil. To je tady platí, když nevíš, kdy Argentínu, takže... No, dal bych jako Peru, kvůli tady s těm teda těm bíločerným kulatým, ale ty SPZky jsou kolumbijský, tak doufám, že mě to nepodělá, nebude to v Peru. Jasně, že to bude v Peru, vole. Já bych to zbyl. Já bych to totálně zbyl, to jsi neviděl. No. Teď ten toadline, žlutá, střídavá, bílá, žlutá je v Uruguay. To je prostě základní, prostě černý, prostě černý Google auto a ta Adidas Toadlines, to je prostě základní znak prostě Uruguaye. Jo. Bez toho pak prostě Uruguay neuhodne to jako. Prostě Argentina. Brazílie. To můžeme restartovat, takže už tam nějak nagesuju Argentínu, tohle se mi zdá, že je v Peru zrovna, ale... Ne, já Ekvádor tumím, ale já to se tumím, takový to, když je fakt jako silnice, kde je buď to jeden nebo dva žlutý pruhy a to tolem jsou lesy. Tak to je prostě buď Brazílie nebo Ekvádor nebo ještě Mexiko, ale to není Jižní Amerika, jo. Je to ale tak jako Ekvádor tak jako ve městech a takhle je fakt hardcore, takže jako asi v Argentině, ale ono to může být i v té Bolívii, jako to jak Kanadě tady, ty vole. Jste červený norský baráček, tom jak v Evropě, to je prostě buď to Kanada nebo Norsko, jako. Hele, víš, že tohle by zrovna mohl být ten Ekvádor, ne. Jste za značku, kde to mají? Bílý auto, bílý pruhy. Kámo, to je fakt v Evropě tady to. Není to Kolumbia, ani Brazílie. Tam zbývají fakt jedině Bolívie. A jo, Chile vypadá jako Kanada. No jo, já na to úplně zapomněl. Já jsem na Chile úplně jako zapomněl, ty. Jestli. To nebude v Kolumbii, no, máš štěstí. Počkej, ty vole, já jsem to málem do ty Kolumbie nedal. No, 4000 vodů, no, protože tu jsem prostě věděl, že už to mám špatně a že už těch 5 nedám. Tak riskneme to Peru, no.
Vole. Dobrý, vlajka Peru. No tohle si zrovna myslím, že Ekvádor. Jako v Ekvádoru má jakoby žlutý ukazatel, co ty víš? To je bílej pruh, není to Chile, to je co divný auto a takhle. Kámo, chilská vlajka, to je fakt Chile. Fakt jako Chile nahoře, to je strašně zvláštní stán, to je Chile nahoře, to jsou pouště a pak dole. To je fakt jako vysoký hory, lesy, asi zima, jak v Kanadě prostě, to je... Tohle já stojím v Brazílii. 3 státy, strašná. No, tohle bude taky v Brazílii. Kolumbie. Tohle je Kolumbie. Není. Mě to chci dát. O ne, tyhle lokace mi dělají problém. To může být i třeba v Argentíně, ale může to být i v Peru, vole. Klidně i v Kolumbii. To je třeba vůbec jako Kolumbie nevypadá, no tak. Takže nevím, ježiši, to je úplně stejný to v té Kolumbii, ne? No. Hele, já úplně vidím, jak to teďka bude v Argentíně, jo. Brazílii dokonce. Prostě South America, fakt když prostě neumíš prostě konce značek, kde mají jaký pruhy, kde mají jaký auta, kde mají jaký SPZky, tak fakt to seš prostě v prdeli, to jako nepoznáš. Protože vypadá stejně, takže fakt jak musíš vědět, že tady to bude třeba no sám nevím, to bude asi v Bolívii to, ale jako tady co třeba jako Peru zase vypadá to střední, právě že to se nesí jako pruhama, autama, značkama, ale riskneme Bolívii. Kámo, ten Ekvádor mě tak sere, ty vole. Já jsem ho fakt dneska ještě jako neuhotel, to je... Tady to není po portugalštině a portugalsky se mluví... No, v Bolívii se mu... Debatuje i ve španělštině, co já vím, jo, ale... Ale myslím si, že se tam mluví... No nic, ne. No tohle vypadá jako... Buď to Bolívie, anebo je to Brazílie. Je to Brazílie, výborně. Tohle bude červená SPZ, takže je to Brazílie. Snad tam nebudu mít 5 Brazílií, to bych to šel hrát ještě jako. Já tam fakt budu, no dobrý, tohle už není Brazílie. Kámo, teď se prostě v USA jako story, ale to je prostě v USA. Tohle by mohlo být možná v Chile. Výborně. Poslední. Pátý.
Tohle se mi zdá, že je v Bolívii, ale já to nechci gesovat. Ta architektura, ty au... Tak ne. Tak, buď to je v Peru, nebo to je v Kolumbii, ale asi v... Podle SPZ, tak to je v Kolumbii. Je to tam! Je to tam! Jste třikrát Brazílie, ale to mě totálně uprná, prostě jako... No, kdyby to bylo takhle, tak to dám hodně blízko, jako jo. Třikrát Brazílie, to mě úplně uprná. Jednou Chile a pak... Kolumbie, je to tam, huky režerou, doufám, že se vám teď video líbilo, pokud jo, nazvejte like, odběr a u dalšího videa zase, čau.